Už jsem tady zas. Tak jsem dostal hlavu tohle. A to je jako, že jsem, no prostě youtuber. Já miluju Minecraft. Je to můj svět, ve kterým jsem rád. Já rádi žiju cobblestone, diamanty a redstone. Minecraft miluje to lepší svět než ten, ve kterým žiju. A hlavně to nejsou žádný bossy. Já miluju Minecraft. Je to můj svět, ve kterým jsem rád. Já rádi žiju cobblestone, diamanty a redstone. Minecraft miluje to lepší svět než ten, ve kterým žiju. A hlavně tam nejsou žádný bossy. Tak jo, youtuberi zase něco blázního vymysleli, jsem zvědavý co. Už jsem tady zas. Prosím tě, jeho mám potřeba s tebou mít rozhovor, jestli bys měl čas. Do jednoho časopisu. Jo, tak mi máme jí zavolat. Klidně. Tak pojď. Tak jsme po třech hodinách vyšli z domu, no a já se jdu najíst, protože už mám celkem hlad. Tak jo, právě jsme v hospodě a myslím si, že tohle je místo, kde si aspoň odpočnu. Už jsou skoro 3 hodiny, to znamená jednu věc, budu vystupovat. A jelikož to metadon asi nestihne, tak budu muset to uvítat trošku víc sám. Obrovský potazem, si tady Míšu a Metadona! Já tady mám ještě jedno takové přání a oni by si s tebou všichni youtubeři chtěli zaspívat, nevadilo by ti to?